sešli svědkem bezpráví. Přece nemůžeš uhnout. Jsem viděl mýho kamaráda, jak se fackuje s 2 pánama. Ten kluk mi koukal do očí. Já jsem začala plakat. Víte o tom, že ten pán umřel? Najednou to není černobílej příběh. Tak já jsem neměl úplně dobrý dětství, no. Většinu času jsem vyrůstal v dětských domovech. Pak ve výchovných ústavech. Neměl jsem to jako ostatní, že měli mámu i tátu. Já jsem vylez z toho výchovného ústavu a pak jsem si našel práci a tak dále. Měl jsem jako dobře našlápnuto, když to takhle vemu, no. A říkal jsem si v tu chvíli jako, že no a teď už se jako mi nic nemůže špatného stát, když už jsem takhle jako na ty dobrý lajně, když to tak vemu, no. A přišel zlom, no. Mám pocit, že je to trošku těžký lidem vysvětlovat obecně, co to znamená být jako nebinární člověk a ještě, že to je pod nějakou jako střížkou trans. Ale shodou okolností jsem měla štěstí na rodinu a kamarády, který to všichni fakt velice dobře vzali. S dědou samozřejmě byla ta záležitost trochu komplikovanější, nebo já jsem z ní měla aspoň jako větší strach. Přece jenom je to takovej jako archetyp chlapáka. My jsme se vždycky potkávali jednou za čas na oběd, na večeři nebo na drink. Ten osudový večer to bylo právě jedno takovýhle pivo a seděli jsme v mém oblíbeném podniku. Přišlo na téma pohřbů, což je taková bizarní rodinná tradice. No, panovala v rodině taková představa, že si to ve skutečnosti přeje jinak, než to říká. On tak nějak pořád říkal, že to chce vlastně jako jednoduchý a žádný cabiky. No ale na tomhle pivu mě to nějak nedalo. A říkám, kdyby si mohl opravdu vybrat, kdyby to mohlo být opravdu jako úplně cokoliv, jak by si chtěl, aby to vypadalo? A on se tak jako zamyslel a říká, no tak máš pravdu, kdyby to šlo, tak bych chtěl být teda rozprášený z toho koně. No a chvíli po tomhletom momentu jsme odcházeli z hospody a procházíme kolem takového pekařství a tam stojí takový chlápek, jako vypadal, že už je opravdu má jako upito a začal po mně řvát, že jsem buzerant. Můj automatický instinkt byl to ignorovat. Bohužel dělat tohle to úplně neznal, takže pro něj to úplně ignorovat nešlo. A než jsem se vlastně stihla vzpamatovat, tak ho vidím, jak teda jako s tímhletím člověkem mluví. Ve smyslu, co si to dovoluješ, jako jak připadá ti normální takhle mluvit na lidi. Vlastně se ho snažil nějakým způsobem jako donutit k tomu uznat vlastní chybu. Postupně se to ale svrhlo v takovou jako fackovací potyčku, která se jako stupňovala. No a v ten moment vidím periferním viděním, jak přibíhá druhá osoba, což byl Adrián. Z dálky jsem viděl mýho kamaráda, jak se tam prostě hádá a fackuje s nějakým pánem, s nějakýma 2 pánama. Sice to bylo hodně blbý zareagování, ale myslel jsem si, že můj kamarád je prostě v ohrožení nebo nějak tak. Tak jsem jenom běžel a chtěl jsem jako pomoct, tak jsem do toho pána jako ramenem strčil. A když už byl na té zemi, tak jsem si všiml, že ten pán jako je docela dost starý, jo. A teď jsem ho tam viděl v té krvi, tak mi hnedka jsem vlastně vystřízlivěl a začal jsem to nějak řešit, zatímco můj kamarád okamžitě jako utekl, jo. Úplně první priorita byla v tu chvíli pro mě pomoct tomu pánovi. Adrián se mnou celou dobu u dědy, do momentu, než jsme ho probrali a do momentu, než jsme ho dostali do sanitky a do momentu, než přijela policie, zůstal na místě se mnou. Já jako toho skutečného útočníka vnímám toho prvního, který ten konflikt začal a potom utek, ne Adriána, který jednal zkratovitě. A mám pocit, že právě tohle vědomí vyústilo v nějakou taky výraznou ochotu z mojí strany toho člověka vyslechnout, spíš než ho okamžitě odsoudit. Já mám na roli toho prvního útočníka takovou univerzální odpověď, kterou pořád opakuju. A to je to, že on je jenom tím jako vrcholem toho bodce. Ale to kopí nestaví on jako jednotlivec. To kopí staví
všichni ostatní politici a osobnosti, který ve veřejném prostoru mají pocit, že je zcela legitimní urážet a nabírat body na LGBTQAI plus komunitě. No tak já jsem byl na tom výslechu na konci, že no, a jako víte o tom, že ten pán umřel. Vždycky, když jsem se na sebe podíval do zrcadla, tak jsem si říkal, že jsem hrozný člověk, jako fakt hrozný. A chtěl jsem si vzít i život kvůli tomu. Kdybych se teda zabil, tak by ty lidi, kteří ztratili toho člověka, si o mě mohli myslet Bůh ví co, jaký jsem vrah a tak dále. A s tím jsem prostě nechtěl prostě umřít, s tím. Tak jsem si řekl, že je nějak kontaktuju a že se s nima budu chtít vidět a říct jim to do očí všechno, jako, co se stalo a jaký jsem člověk a aby mě trošku poznali. Když ta nabídka na setkání s Adriánem přišla, tak myslím, že naše trojice, myšleno já, Maxim a brácha, za mě jednoznačný ano, to jsem si přála, je to tady. Maxim váhající střelec, nejednoznačný pocity a brácha poměrně velmi jasně, no jako v žádném případě to vám neradím, abych se s ním já potkal osobně. Na mém setkání s Adriánem začal mluvit Adrián. Postavil se, podal mi ruku a řekl upřímnou soustrast, co může často znít jako floskule. Ale ten kluk mi koukal do očí a byl to od něj rozhodně velmi vydařený začátek. Já jsem začala plakat a on mě prosil, ať nepláču a já jsem mu řekla, tomu slíbit nemůžu. Pak je to hřím mých cest, tohle setkání. Asi nejsilnější mezilidská výměna. To setkání pro mě bylo důležité protože jsem potřeboval vědět, proč se to stalo. Ta otázka by mi asi nedala spát. Mám pocit, že bych jako nedokázala žít s tím, že nevím proč. Restaurativní justice pro mě byl spíš takovej jako abstraktní koncept, že za A teda setkávání a nějaký jako napravování vztahů, který neprochází jenom soudním a vězeňským systémem, může být mnohonásobně hodnotnější. S čím jsme odcházeli z toho setkání, asi by se očekávalo, že jsme zejména odcházeli s velkou úlevou, ale ono paradoxně to od té chvíle bylo všechno těžší. Najednou to není černobílej příběh. Já odcházela s pocitem, že jsem si to hrozně zkomplikovala. Že já velmi cítila, že bych Adriánovi ráda pomohla víc. Ano, já jsem přišla u tatínka a neviděla jsem nejmenší zadosti učinění v tom, že by mladý člověk přišel o šanci na normální šťastný život. Adrián mi pověděl, jak strašně ty věci lituje, jak na to myslí každý den, jak se trýzní. Zopakoval svoji omluvu a prosbu o odpuštění. A já jsem mu odpustila. A taky jsem mu to už během toho setkání řekla. A následně v květnu přichází první soudní stání u Městského soudu v Praze. A jak já zjednodušeně říkám, do síně jsem vstupovala jako občanka, ze síně jako aktivistka. Adriánová právní zástupkyně ex ofo podle mě byla pod vlivem nějakých chemických látek, v zásadě neschopna artikulovat. Soud se tvářil, jako když to nevidí. Působilo to na mě, že přišli s připraveným rozsudkem a že je úplně jedno, co tam zazní. Zazněla i všechna 3 naše prohlášení o dopadu. A přesto soud v rámci minut končí s nepodmíněným 5letým trestem pro Adriana. Já jsem byl jako úplně psychicky úplně jako zhroucený docela. Jsem to říkal mámě, ona brečela. Ta hrůza, co se udělala uvnitř, měla úžasný účinek na naší trojici, kdy s bráchou jsme v tu vteřinu měli jasno, že jsme zajedno a že chceme Adriánovi pomoct všichni.
Na jednu stranu to odpuštění je velmi nutné, jakoby, na druhou stranu z mého pohledu to vlastně důležitý není, proto jsem možná ani neodpustil a neodpustím. Já si myslím, že se díky nám se tomu člověkovi dostalo šance, že prvně v životě viděl, že společnost i část společnosti, které ublížil, furt to dokáže se k němu jako postavit čelem a lidsky a že nám šlo o to dopátrat se, proč se ty věci staly. Že neuhnul z té výpovědi, že tam poskytnul tu první pomoc, že spolupracoval s policií, což prostě že se nám snažilo omluvit, takže si prostě vědom své chyby. Jako nikdo nejsme neomylní, jsme prostě lidi a pak, když jsem četl výpovědi a věděl jsem, jak celý té situaci došlo, tak jsem si dokázal představit, že být jako já na jeho místě v té samé situaci, jakoby. Reagoval bych velmi podobně. To je prostě vylezete podnapilej, ven, váš kámoš se z dálce někým jako fackuje, pak zjistíte, že Adrián nemá léčenou oční vadu, takže prostě měl by mít nevím kolik dioptrií. My jsme u toho soudu byli svědky, troufnu si říct, jako bezpráví a jistého systémového rasismu. A proti tomu jsme se chtěli jednoznačně vymezit. A určitě jsme nechtěli, aby kdokoliv někdy mohl říct, že táta umřel zbytečně. Sešli svědkem bezpráví, jako ho byl svědkem táta té noci, a neváhal položit vlastní život. Tak ta laťka je vysoko, přece nemůžeš uhnout. My byli svědky bezpráví, čistokrevného. A kromě toho, že jsme se rozhodli Adriánovi pomoct, bude-li chtít najít jinýho právního zástupce, taky jsme chtěli jeho odvolání podpořit žádostí o milost prezidentu republiky, kterou jsem sepsala. Dostali jsme vyrozumění, že věc se šetří, ale protože už víme, jak to dopadlo u následného odvolacího soudu, tak v podstatě soud vyhověl obsahu té žádosti o milost. Když jsem se dozvěděla výsledek odvolacího vrchního soudu, to byl jeden z nejsilnějších okamžiků mýho života. Já si v podstatě nepamatuju, kdy jsem naposledy měla z něčeho takovou radost. Na té vlně pojedu do smrti. Můžu dělat věci, jako jsem dělal dřív, prostě projít se, utíkat, prostě být s přítelkyní, jít na večeři, chodit do práce. Já jsem prošel opravdu třeba 3 policejníma výslechama, bez právního zástupce, bez sociálního pracovníka, bez toho, aniž bych si vybrala, kdo mě bude vyslýchat, přestože všechno jsou to věci, na které bych měla mít právo. Ale nikdo mi o nich neřekl. Jsem zjistila, že dělali mnohé věci, které by vůbec dělat nemuseli a kterými mě sekundárně mohli, a teda dokonce se jim to podařilo traumatizovat. Ta nabídka těch všech služeb vlastně nepřicházela vůbec z toho státního aparátu, ale byla vlastně suplovaná až neziskovkou In Justitia. Poškozeným obětem by bylo mnohem lépe, kdyby Ministerstvo spravedlnosti skutečně jako podniklo konkrétní kroky, mezi které řadím zřízení nějaké náměstkovské pozice, zřízení aparátu úředníků, kteří budou metodicky vést, vyhodnocovat postavení poškozených, budou úzce spolupracovat se všemi aktéry té trestní justice, ať jsou to státní aktéři, probační a mediační služba nebo organizace pomáhající obětem, protože právě ty organizace pomáhající obětem aktivně znají tu situaci poškozených a mohou ji nějakým způsobem definovat pro potřeby politických a praktických změn. Já mám pocit, že kouzlo dialogu v restaurativní justici není jenom v tom základním parametru vyléčit sebe. Mám pocit, že je to spíš nabídka začínat dialog, který může přerůst do celospolečenského dialogu. Člověk dokáže za nějakých okolností přijmout jakoby toho druhého člověka takový, jaký je, a poznat ho a ne hnedka z první rány ho odsoudit. Celý ten dialog s Adriánem, veškerý to úsilí a jeho úžasný výsledek, to je věc, která umožňuje začít se zahojit, která dává ohromnou úlevu a doufám naději nám všem do dalšího života.